Takže ale lidi, No, já už tam nového dá Tyfoxter a dneska je tady se mnou Termitek. Ej! A dneska Si zahrajem Counter-Strike. dvojku. A chtěl bych se vám moc omluvit. Já jsem Nevydával dlouho jsme videa. nenatáčel. Ale už na YouTube je moje Minecraftí video, tak se tam určitě mrkněte. Už. Tak, jdeme se. Zahříbací kolo. Ježišmarja, nezabíjej mě. Já se ani Jdu zabiju. prohrem. Bylo jenom zahřívací právě, že? No. Jo, už to točíme tak asi po 6. No. Takže bychom rádi, aby se Aspoň nám lidi to- vidíte, jak je těžká práce youtubera. No. Nesedí jenom u kompu, ale dělá to třeba i po 18. Kdo si Věnuju tomu hodně času. občas aj celý. Wow, já jsem tady zezadu. Zezadu, jo, kamo. Pojď, tady papík. Lidi, jako ještě je to 1-0, lidi, to zvládnem. Jo, přesně tak. Proto si koupím brnění. Myslím jen na brnění. No. Ale to jinak ani nepůjde. No, asi jinak ne, no. Ne, nechodím. Já obejdu a dám tam bombu. Bombastík, elefantas. Běže vyřídit ty bombastiky. Jdu po tebe? Ne. Pepík. Je to 2v1. इस सपना को भारी बोके रेडे को छोड़ा हूँ थाकना जरूर शक Jo! Co? Hej, kámo, to je 2v1. Counter-Strike hrajem tak skoro poprvé. Aha, ale technická pauza, takže minutu čekáme. Tak lidi, až to bude na 1 sekundě, tak se vám... Takže lidi, už 2, 1, jdeme hrát! Jdem je rozdrtit. Teda ho rozdrtit. Počkej, takhle to nejvíš. Going to flashbang, brácho. Brm, já jsem Luigi. Cože? PPP bizon, brácho. To je něco, je to dobrá. Když tak si vem moji zbraň, ale je dobrá. Já se musím přebít hlavně. Jde zprava. A máme to, lidi! Rady, kdybych ti neřekl rady termitka. Hej, ale to je o tom, že je to týmová spolupráce. Však jo, ale možná kdybych ti to neřekl, tak bychom to ani nedali. No to jo. Já Takže. Já jdu dolů. Můžeš nahoru, já jdu dolem. Spodem a dostane totálním bodem. to je dobrý rým. Já se tady na... Jako můžeš být totální i rapper. Čigeda, nebudu říkat, jo, je tam. Je to, lidi! Neber si. Kámo, krámo.
Proč jsem si vzal dvakrát oslepující granát? Mám jeho zbraň. Origa! Hej, já mám jeho zbraň! On tam má ale hezký skin náhodou na té zbrani. Fakt? No. Ty. Já mám dvakrát oslepující granát, absolutně nevím proč. Together. Klidni se. Dobrý, dým tam. Tam jsem se oslepil svým granátem. Mě to tady zapálilo, chytá mi to až po kolena. Je tam. Going flashback. Doufám, že jsem ho zabil tím mým ohněm. Nezabil. Máš 5 HP, dej si pozor na propast. Já jedu na ty kruhy, jo? Já jedu na ty kruhy. Nikomu neotvířej. Nikomu. Tak dáš to? By mě taky zajímalo. On jde ze zadu. Já slyším kroky. Možná... Schovej se. Co? Ale je to fér. Jo, jako jo. Šumajde! Ten je dobře snaj. A ne, já teďka nemám. Brnění si koup. Jo, to zrovna nemám, no. Já mám jenom pistolku, moje jediná zbraň. Ne, já mám jenom nůž! Já bych hodil pistolku. Tak mám. Pistolku a nebojím se ji použít. Ale zase... Já mám taky pistolku, nebojím se ji použít. Osepující granát. Wow. Kámo, ty mě oslepil a já teď absolutně nic nevidím. Pepíček si mě voholil. Ježmarja, ten Pepa mě malem zabil. Ty mě zabil. Já ne. Ty mě nenechal jít pryč ohně. Dej si moji zbraň a ne dobrá. A jo, vlastně ty máš. A tak. No a kacko. Počkej si na něj, brácho, počkej si na něj. Ne, dělej to, oslepíš jsem sebe. Přísahám, že oslepíš jsem sebe. Lidi, on to začíná dohánět. Já ti říkala, tam... To je jedno. Mě to spíš baví, když je to vyrovnanější. Super. Půjdeme dolem? Jestli chceš. Dík za návnadu. Tak ji tam hoď nahoru, jak jsem chtěl. Ok. Toho Pepegu odprásknu jak nic. Dej tam bombu, abych udělal. A uteč někam do hájí. Utíkám koksotovi. On to může zneškodnit. A to poznáš podle zvuku. No. A ještě to bouchne. Že? 3, 2, 1. Škoda. Sneaky peaky, ve? Ty krása. No, raz mi. Nechtěl jsem říkat fakt. Tak lidi.
Můžeme jít? Juchej. Já mám jenom pistolku, já nemám nic jiného. You bacon boy, you bacon boy. Tlačím něm chlapím já. Tlačínka do tebe. Ježišmarja. To je vyrovnaný. Takže jo. Škoda. Teda co? Kam ten ale Desert Eagle je hodně dobrý. Kam ty to rozdrtím bráchu jak negara. Lidi, moji zbraň. To je ten můj drtí chvost. Drtí chvost? Drtí kost. Drtí kost? Říkám bezbolestná. Já ji říkám bez drtí chvost. Drtí chvost? Dostane chvost. Chvost? Ale dobrý, vzduch čistý. Tak já zůstanu tady nahoře. Nebo já jdu za tebou. Ne, můžeš, ale jako... Já vím kde, já mu tam hodím rychle. Já tam jdu. Já mu tam hodím granát. Dobrý, oslechl jsem sám sebe. Dobrý, zabil jsem ho. Rychle. Jo, chápej, co mi to vyhráli. Tak se. Co? Co? Co jsem? Jo, sorry. A ty mě taky zabíjel. Říkám. Dobrý. Máš o 10 míň. Ani nepoložil bombu. No, Jeden bod vítězství. To je nuda, když je tak lehkej. Budem si obít granátama. jo, máš hodně. Jo, kam já Já prodám budu své. furt kupovat granáty jenom. Já na něho hodím granáty všechny své. A musíme mu Počkej, já začnu, jo. jo, je tam. Hodím to na něho já útočný granát. Já na něj hodím dýmovnici. Já jsem si ho chtěl vychutnávat granátkama a on takhle. Teďka mám ještě víc peněz. Já ani nepotřebuji zbraně, jenom granátečky. Já si koupím všechny granáty skoro. Já mám úplně všechny. No vlastně nemám, ale chápeš. Mně jeden chybí. Takže musíme se nějak Nemám návnadu, škoda. Já si koupím dual. Vypadá, že seš tady. Jo, Můžeme no. začít s bombardací. Jo, je tam. Vidím? Ježišmarja. Dobrý, hned se. Aha, tak mi. Haj. Jak to? Vyhráli jsme. Jo. Že pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte sem hodit lajčík, odběros Přesně tak. a čus. Čau!